podle pravítka, však se tak i jmenují. Úzká, členitá, rovná anebo dlouhá. A kolem uliček stojí nepočítaně vinařských domků. Někdo by je ale spočítané mít měl. Finančák a místní kronikář. Je tady okolo 450 sklepů a bůhdy se jim říká, protože to byly opravdu původně bůhdy čtyřcené, které byly postavené z dusané hlíny. Strop byl trámový, deštěný a na něm došková střecha. Dneska jsou sklepy vesměs zděné a moc se mi líbí ty malůvky, které jsou na nich. Postupně, jak z toho vinaření bohatli a stavěli si ty sklepy z pevného materiálu a omítali a chtěli si jich zkrášlit, tak je dávali na ně různé ornamenty.